Vrr. Viktorova rychlá recenze. Máš pocit, že ti v životě něco chybí? Já ti řeknu co. Kolečko, kolečka, kolec, samokol, samokolí, kotouč, kolmaha, šajptruhla, luberna, lubárna, kortouč, radvalec, korba, korbice, kárka, tůčko, tůček, táčky, táčka, točky. Je to tohle normální kotouč, akorát elektrický. Duramot S700, 700W motor, 8 hodin práce, 6 hodin dobíjení. 75-litrová korba, 150 kg nosnosti. Při 67 cm rozteček klečí se mezi ně krásně vejdete, ale bude vám stačit 70 čísel mezi futrama na projetí. Na ručce nejenže vidím dobití, dávám zpátečku, ale hlavně dávám tomu drive. Se silným elektromotorem v kole a šípovým designem se snadno prohrábneš i na náledí na čistou zem. Jestli nepotřebuješ trhače asfaltu, stačí ti 500 verze. Bylo by mylné se domnívat, že kotouč je vhodný pouze na práci. Je to perfektní doplněk pro party akce. Tak už víš, co ti v životě chybělo? Tak už se nedři a přijď si pro něj. A kam? No k nám. My víme, co děláme. Čau. Vrrr. Viktorova rychlá recenze. Viktorova rychlá recenze.